Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes mám pro většinu z vás možná trochu smutnější zprávu, ale FIFA Mobile už od teďka bude vycházet maximálně jednou týdně. Je to z jednoho prostého důvodu. Dostal jsem normální FIFA, na který hraju teďko hodně a nemám čas na to hrát FIFA Mobile. Možná, že až prodám tým Ludvík Messiho, který mi padl, tak je to zase dostane, jakož můj tým dostane zase nový upgrade a bude to opět lepší. Každopádně jako z vůbec tu hru nehraju, maximálně občas večer zahraju, ale prostě nemám čas k tomu něco točit. Takže pack openingu už vůbec nebudu, občas bude nějaký video z gameplay, nebo budu rozebírat nový event. No a dneska si rozebereme dva nové eventy. Tady si převezmeme odměny a rovnou si otevřeme i balíček, abyste viděli, že aspoň ten jeden balíček si s váma otevřít můžu. A to bude tento. Nic nečekám, absolutně nic. A ani tam nic nebude, bude tam King Ciu. A už se podíváme na event, jakož ten jeden začne až za chvíli, teď se hraje tady ten event Premier League a to upřímně fakt nechápu. Přijde mi, že to je úplně zbytečný, takže prostě já nevím, mně to přijde úplně zbytečný tady tenhle ten event, jako nic mi to nedá. No a jak můžete vidět, tak za jeden den, dvě hodiny, ne, za hodinu, dvě minuty a nula a o 7 vteřin začíná nový event, takže já s vám z tu dobu ozvu a proberu to s vámi. Takže jsem tady zpět a podíváme se, co je to za event teda. Já jsem tam ještě se ani nepodíval. A je to, kde to je? Tady, 2019 a... Co pak to bude? Tohle přeskáčeme, je tady nějaká reklama, za kterou můžete získat. Aha, tak na začátek... Tady je nějaká challenge o oblaka? Aha, tak to možná budu hrát, tohle vypadá hodně lákavě. Tady jsou v ceně 90 borci, můžete vyhrát. Tak to možná i hrát budu, tyjo. Ty vole, to vypadá dost solidně. Ale jestli musíte kupovat tyhle ty žetony, že jo. Dobrý, já si tady za tu jednu energii zahraju bowling. A asi vám tady tu první challenge nechám a pak se vám... Po ty další challenge, pokud tam budou, tak ty už vám filmovat nebudu, ale tu první vám natočím, abyste viděli, jak to vypadá. Takže jo, to je taková ta tradiční, nepřestřelit to, tak dobrý, easy. Tak ještě jeden pokus. Tohle je snad to nejtěžší, co může být. No dobrý, no. Tak skoro, a teď už to dáme na easy. Dobrý, dali jsme 1200 bodů. A, aha, to je opakovatelný. Tak já se vám ozvu, až to dodělám do těch maximálních pokusů. Mně se mi nějak tak zdá, že je to neomezený, takže jsem to odehrál 12krát a asi jsem zjistil, že to je neomezený, že to můžete hrát furt dokola. Takže já to tady nějak tak... Jo, ono je jenom v některých ty pointy, takhle. V některých dostanete, v některých ne. Tady jsem měl štěstí, dvakrát po sobě jsem dostal. Tady mám docela štěstí, že aspoň nějaký ty získávám. Skoro v každém peku nějaký jsem získal. No ale tady třeba taky, aha. No a já to asi všechno odehrávat samozřejmě nebudu jako furt dokola, protože prostě FIFA je FIFA, ale myslím, že tady ten event mě možná i navnadí tu FIFA Mobile hrát víc, protože tohle se mi líbí, to mě přijde hodně dobrý. Každopádně máme za sebou otevřených všech 12 peků a furt to můžeme ještě hrát, tak to je dobrý tohle to teda. Jo, vy máte vždycky 1 až 5 pointů tady, aha. Je takhle a tady si berete odměny, které se refreshujou každou hodinu. Aha. No. Tak teď jsem docela zmatený. Co se děje, protože to úplně nechápu. Kouknu si na reklamu, pak se vám ozvu. Zmatený, jelikož nevím, jestli ty pointy si můžu schovat na tu další hodinu nebo ne. New special skin points to purchase. To nevím, já to prostě nechápu, jestli ty pointy si můžu schovat na tu další hodinu nebo ne. Hlejte, já to asi risknu a nechám to, zkusím to pošetřit na tu další hodinu, uvidím, jak to bude vypadat, každopádně ještě vám ukážu svůj tým. Versus to tak jsem nehrál asi týden, od 23. jsem to fakt nehrál, takže tam vůbec nestoupám, protože na to nemám čas, ale tým občas vylepšuju. Na první křídlo jsem měl Saného, jakože to levák a přijde mi lepší než Mahrez. Ratingově to vyjde na stejno. A nebo možná i líp na tom právě tady Salah, ale těžko říct, jako já jsem s ním ještě fakt ten versus to tak nehrál. Takže já teďko hraju spíš na ten tým, prostě stavím tým, když
to večer zapnu, tak si to nějak udělám. Jo, a ještě si dáme jeden Team of the Week pack na závěr. Napište mi, jak jste na tom vy s ratingem. Já zapnu rovnou ligu po tomhle tom, abyste se mohli nějak tak bavit. Normálně mě ta FIFA Mobile úplně navnadila tady tím eventem, tak pojď nějaký dobrý hráč z peku. Prosím, pojď. Jak říkáte vy, není to walkout, ale ten hráč v té tabuli bohužel to nebude, už to vidím. A ptali jste se, jak to poznám, tak je to, když tam máte ten pack na obrázku, tak když tam je ta čtyřka v tom rohu, tak to znamená, že tam nebude. Když tam je pětka, znamená to, že tam je, protože vám tam padnou i ty pointy. Na to jste se hodně ptali. No a tohle by bylo tohle pro dnešní video všechno. Pokud chcete další video z FIFA Mobile, tak tady dejte co nejdřív 100 lajků. A když tady bude 100 lajků do 24 hodin, tak se možná dočkáte co nejdřív dalšího videa. Je to tedy jenom na vás a já se s vámi tedy loučím a u dalšího videa čau.